Stále si myslíte, že se v Grušperku nic neděje? Tento týden vás opět přesvědčíme o opaku a věřte, že nejsme schopni pokrýt vše. Nový vánoční strom jsme si nemohli nechat ujít a kdo to má daleko na náměstí, vyrobil si předvánoční výzdobu v Národním domě. Centrum Elden svými akcemi víceméně přesahuje hranice Grušperku a je tomu tak i v případě kurzu zlínské umělkyně. Turisti chystají 24. ročník zimního tuláčka a v době vysílání těchto zpráv už budete mít někteří v omalovánkách první úlovky adventního kalendáře. Tolik z přehledu a dále už vítejte v obraze. Brušperské náměstí už opět zdobí vánoční strom. V tomto roce město vydalo výzvu občanům s tím, že pokud má někdo vzrostlý strom, který už na své zahradě nechce, může ji nabídnout městu právě pro toto využití. Paní starostka Lucie Krátka s panem Vrbou vytipovali vhodné stromy a můžeme říct, že pro letošní rok vánoční jedličku vypěstovala rodina Paclíkova. V pondělí dne 21. listopadu i pracovníci Čety osadili na známé místo na náměstí a v pátek byla ještě nazdobena. Nyní čeká už na slavnostní rozsvícení, které proběhne 5. prosince o 5:30 a na toto setkání jste samozřejmě všichni zváni. Nápad na využití vzrostlých stromů se ujal a příští Vánoce jsou už rovněž po této stránce zajištěny. Chcete-li se zapsat do pořadníku, máte taky možnost. Tento strom rostl několik desítek let. Naproti tomu záběry, které sledujete, jsou zkrácené a zrychlené a pro ty, co jsou více zvídaví, tak celé osazení na náměstí trvalo necelých 10 minut. Velký zájem vyvolala akce Galerie Národního domu v Grušperku a než jsme stačili dorazit do sálu, už jsme cestou potkávali ženy nesoucí adventní věnce. Přišel tady s tím nápadem, s těma věncema? Trošku to byl můj nápad, že jsem chtěla udělat pro kamarádky nějakou akci, tak jsem šla na Národní dům se zeptat, jestli by bylo možno prostor si půjčit a pak jsme z toho udělali vlastně takovou veřejnou akci pro lidi, aby se to taky užili i ostatní. A ten váš nápad to byl, že se tím zabýváte nějak profesionálně? Nebo jako... Ano, já jsem vystudovala zahradnickou školu střední, potom jsem pokračovala na vysoké škole trošku jiným směrem, ale pracovala jsem i v květinářství, takže mám jednak vzdělání a jednak i ty praktické znalosti z květinářství. Přišlo víc lidí? Přišlo více lidí, dokonce než jsme čekali, bylo to moc milé. Na začátku všichni i samostatně pracovali, s něčím jsem pomohla, takže to bylo moc fajn. Myslím si, že to si to užili, doufám, i ti ostatní, nejenom já. V závěru večera už došlo k plánování na další rok. Tolik se tento nápad líbil a kromě svaráčku se nabízely i další inovace. Tak se zřejmě můžeme zase těšit. My jsme si mohli pouštět koledy. To je pravda, no ale... Ty by jako byly taky poslední, že by to fakt jako člověk si jistě zabrouka. Ale vždy... No ten my máme. Děvčata na to mysleli a přinesli v ten mostce, takže byl i svařáček. Akorát teda ty koledy, ale je vždycky něco zlepšovat do příštího roku, že? Aby jsme se mohli těšit. A to je milé, že zase chcete příští no rok. No už teď dělat. Vím, že příští rok budu hlídat, abych akci nepropásla. Děkuju. Nesledujete v televizi pořady s kulinářskými tématy? Nedivíme se, je jich opravdu hodně a stačí se porozhlédnout a známé tváře potkáváte už ve svém okolí. Já jsem slyšela, že jste působila v nějaké soutěži. Co to bylo za soutěž a jak jste se k ní dostala vůbec? Byla to soutěž Peče celá země a přihlásil mě tam můj bratr. Na základě čeho vás tam přihlásil? Protože si myslí, že umím dobře péct. A kde jste se to naučila dobře péct? Nevím, jestli dobře, to musí posoudit jiní, ale pekla jsem vlastně odmala s maminkou, s babičkama, s tetama. U nás vlastně všichni pekli a máme velké rodiny, takže nepamatuju dobu, kdyby se něco nepeklo. Portrét paní Markéty dostupný je. Jednotlivé díly pořadu Peče celá země se z archivu České televize pustit nedají. Ale brušperské ženy se chopily nápadu a dnes už celebritu z vedlejší obce pozvali k sobě. Ona se nám teď změní konzistence toho sněhu. Oslovila mě Terka, že tady v Brušperku mají hezky vybavenou školní kuchyňku, protože se ptala, jestli někde bych dělala kurzy a že by byl zájem, ale já jsem říkala, že to není tak jednoduché, protože tam musí být několik trub, musí u toho být několik robotů kuchyňských a tak dál. A oni říkají, že to zkusím teda tady a po dohodě s paní Šilákovou a s vedením školy tady pořádáme pro maminky kurzy. A máte víc takových akcí? Co se týká kurzů na pečení, tak ne, ale občas mě pozvou na nějakou akci, takže jsem byla třeba na hradním hodokvase,
na Slezsko-Ostravském hradě nebo někdy jdu péct do Dobrého rána v České televizi. Kromě těchto aktivit paní Tomáškovou přivítali nedávno také hukvalčtí obyvatelé při výrobě adventních věnců. A nejčastěji asi pracovně seženete na nedaleké zemědělské farmě, ještě s dalšími třemi maminkami. Je to tak, že jsem drobný živnostník, spolupracuju s farmou ve vsi, ve Staré Vsi nad Ondřejnicí, plus dělám tady tyto kurzy, navíc ještě peču, pokud v podstatě na zakázku, a navíc mám 5 dětí, takže se věnuju hlavně svým dětem. Jak to všechno zvládáte? No, horko těžko, to záleží. Myslím si, že čas je jenom jeden a člověk má vždycky dělá jenom jednu věc pořádně a dobře a ty ostatní prostě v tu chvíli jdou bokem, takže když peču, tak prostě fakt musím péct, protože jinak tam zapomenu něco dát do toho těsta a tak dál, a nebo prostě vždycky je něco na úkor něčeho. Čím odcházejí ty frekventanti nebo ty účastnice toho kurzu? Každý si na tom kurzu vlastně objeví nějaký svůj talent, něco, co o sobě neví, jo? Nějakou schopnost, kterou má. A vlastně tohle jim napíšu na kartičku a pak si to odnesou s sebou, protože v nich v každé té ženě se probudí nějaká ta nová schopnost. Ukážu jim, jak se na to mají dívat ve svém životě, aby to uviděli, že tu fakt tu schopnost mají. Potom vlastně celý týden po tom kurzu se budou na to dívat, budou s tím pracovat, budou si různě všímat v životě. Není to nějaká práce, to vlastně si všímají více sebe, více to, kým jsou. Tohle má smysl, my byli většinou ta naši zaneprázdněnost denního života, tak vlastně člověk se nestará sám o sebe, ale o to obstarávání. A já vlastně ty lidi vracím k sobě tím, že se podívají, jakou mají schopnost a jaký mají talent, jo, co vlastně oni se... S čím přišli na svět. V těch obrázcích vidím i ten život, který si prožívají, i ty překážky, které tam mají, i ty stínové věci tam jsou vidět, ale o to dneska nejde. Tady jde o to, aby si odnesli tu schopnost, protože tam, kam dají potom tu pozornost, tak to je pro ně důležité, jo, dát tu pozornost na ty schopnosti, protože každá z nich a každý člověk má vynikající intuici, možná to neví, ale pak ta intuice s nima pracuje, pak ta intuice, že ty schopnosti jsou propojené intuice, ty dary, to máme všechno vlastně u sebe a tohle pak vlastně funguje v jejich životě. Více intuice, více si poradí, více jsou sami sebou, je to prostě přirozenější, jde o přirozenost naši. Jo, mívám na kurzu i muže a bývá to zajímavé. Ono je to jedno, vlastně je to o člověku. A více se asi hlásí ty ženy, že? Hlásí, ale myslím si, že přijdou i muži, protože chodili mi předtím i manažeři, chodili mi různí lidi. Fakt každý má tu intuici, každý má to, co prožívá ten vnitřní svět. Vlastně se projeví ven v těch barvách. A tím, že to umím přečíst, tak můžu vlastně toho člověka posunout dál někam. Můžu mu pomoct, jo, posunout ho dál, já ho neposunu, ale on se posune sám, jenom mu vlastně ukážu, kudy. Tu cestu. Ano. Jak jste v sobě objevila tuto schopnost? Já fakt maluju od malička, si dělám legraci, že jsem se narodila s pastelkou, ale tuto schopnost jsem objevila, když jsem byla na kurzu s mojí sestrou, a to už je fakt hodně dlouho. A na tom kurzu si malovali z energetické centra čakry, tak jak je to podle východní filozofie. Vlastně si lidi malovali o sobě, nějaké ty body na těle. No a každý si o tom obrázku něco řekl. No a já jsem v těch obrázcích ale uviděla něco jiného, tak jsem si vzala paní bokem a říkám, vy si tam ale malujete tohle a schopnost a talent a teď co si prožíváte a vztah. A ona říká, to jsem nikomu neřekla, jak to víte? Páni, tak říká, úplně mě mrazí, tak tam jsem zjistila vlastně, že to vidím. Že vidím jeden vedle druhého vlastně, co si malovali. Nějakou dobu jsem nedělala kurzy a teď prostě mě to baví. Jo, přemaluju obrazy, maluju obrazy duše a něco podobného vlastně dělám s tím člověkem při tom malování obrazu. Jo, protože o to jde. Jo, je to taková velká podpora, že v tom obrazu se opravdu přepíše a smaže ta překážka z rodiny, tam se vymažou ty věci a
ta schopnost a ty talenty se v tom obrazu objeví a je to velká podpora pro lidi. Mám radost vždycky, co mi pak říkají, jo, že to je, co se jim děje v životě, že mají partnera, zlepší se to v rodině, prostě dějí se tyhle věci, na které normálně nedosáhneme. Jo, takže jsem vděčná, že můžu být takovým prostředníkem. Já jsem chtěla všechny brušperovské občany, kdo trochu chodí, pozvat na tradičního zimního tuláčka. Je to 24. ročník turistického pochodu. Pořád to samozřejmě klub českých turistů Brušperk. Prezentace a potom start máme od 7 do 7.30, někdy se to protáhne až do 8 hodiny. Je to od restaurace Ugeně v Brušperku, je to autobusová zastávka Brušperk Střed. Startovné, potom členové klubu českých turistů mají 10 korun a ostatní platí 20 korun. Je to taková středně náročná trasa a jde se hromadně. S průvodcem je to asi 15 kilometrů. Vyrazíme od Geně v asi 8 hodin a trasa vede po cyklostezce číslo 6006 směrem na Staříč. Potom půjdeme přes obecní les na Krmelínský kopec Vodárně, přes Krmelín po cyklostezce Radhoštská do Staré Vsi nad Ondřejnici a kolem svatého Marka zase zpět do cíle u Geně. Takže akce se koná za každého počasí a každý den na vlastní nebezpečí. Dej to sem. Nemáš přehled. To musíš hledat. A ne čučet. Zajíc. Co to? Co to vidím? Že bych koukal do ciziny? No ovšem, máš to na nekonečno. Aha. No, ano. Ano. Teď jsem doma. A doma je doma. Dnes už nikdy nevíte, kdo se na vás dívá. A tvůrkyně nápadu živého brušperského adventního kalendáře dala v šanc své okénko a jedničku najdete přímo u ní. Další nápovědy si pak hledejte ve facebookové skupině Brušperk nebo na nástěnce vedle informačního centra. A pokud jste nestihli jedničku hned 1. prosince, nevadí, spojíte více čísel a necháte se na procházkách vést svými dětmi. Omalovánka, která vás bude provázet, bude na prvním místě jen ten první den. Ale nebojte, další dny bude potom k vyzvednutí v úředních hodinách informačního centra přímo tam. Jo a ještě, jednička a další čísla potom na různých místech se rozsvítí vždy v 16 hodin. Při účasti na akci se prosím nebraňte fotografování či natáčení. Stejně nikdy nevíte, kdo se dívá. A řidiči, buďte ohleduplní k chodcům. Akce bude probíhat celých 24 dní a ne všechna místa, kde se budou adventní čísla postupně rozsvěcovat, mají pod okny chodníky.